zatávka do Cendlova. Zdraví vás ledový kocour. Mezi tím, co se mi publikuje video o ostravském trolejbuse na lince 58, jsem si řekl, že bych vám ukázal samozřejmě Emičku, jak se tady mije, ale také bych vám ukázal jednu velmi krásnou rostlinku. Jmenuje se... Emička, ty jo. Ne, nejmenuje se Emička. Jmenuje se rýmovník. Také se jí říká molice, nebo mout. Je to vlastně takový australský příbuzný hluchavky a máty. Je to rostlina z čeledi hluchavkovitých, jak můžete vidět, a voní teda jako nějaký eukalyptus. Je to prostě směsice takových těch různých vonavých rostlin, jako je máta, meduňka a tak. A tady vidíte, je to teda popínavá rostlina, a tady vidíte, že se mi nádherně popíná. A tady dle mám ještě čočku, a to už je zase o něčem jiném. Tadyhle mám trošku bordel na parapetu, ale to snad nevadí. A tady mám dalšího rýmovníka, který je taky fešák. Je to obrovská rostlina, jak můžete vidět. Já ho mám tady na parapetu. Samozřejmě by neměl být na přímém slunci, ale vzhledem k tomu, že je teďka, že je zima a to sluníčko moc nepraží, tak si myslím, že ho tu mohu nechat. A jak vidíte, hrozně moc se mi rozrůstá. A když na něj takhle šáhnete, když ho promnete mezi prsty, tak vám bude nádherně vonět. A to je nádhera, kež byste mohli cítit tu vůni. A tady mám zapíchlou větev z levandule. Tak a jak můžete tuto rostlinku využít? No tak rýmovník je dobrý, jak už název napovídá, tak převážně na rýmu. Když jste nachlazení nebo tak, tato rostlina pomáhá také při lupence. A podobně jako jitrocel si ji můžete rozemnout a přiložit na ránu. Takže je to velmi užitečná rostlinka, tenhle ten rýmovník. Takže přátelé, rád bych vám řekl, jak si rýmovník můžete namnožit. Samozřejmě, když si nedáte pozor, protože rýmovník je popínavá rostlina a hodně popínavá, tak vám přeroste přes hlavu. Ale to nevadí, můžete si některé hodně dlouhé výhony, jako třeba takovýhle, můžete si ho ostřihnout. Ten odtržený nebo ustřižený kus toho rýmovníku stačí položit někam na sluníčko a nechat, aby působilo, a ono potom, on ten výhon prostě dostane potom kořeny. A nebo druhá možnost, dát si ho do vody, ale toto se mi moc nepovedlo, protože v zimě se to blbě množí a rýmovník v zimě se množit nechce, takhle to dopadá, když ustřihnete kus a dáte ho množit v zimě. Kořínky se nechytnou, akorát vám to zhnije. Já to tady mám už jenom na čaj. Tohleto rýmovník je dobrý, můžete si z něj udělat taky čaj. Takže doufám, že se vám toto video o rýmovníku líbilo. Ledový kocour se s vámi loučí a u dalšího zahradnického videa se sejdeme zase někdy. Nazdar!